Dneska vám ukážu, že školní výlet do Bratislavy nemusí být vůbec žádná nuda. Výlet obvykle začínáme na Slavíně. Jedná se o monumentální památník na počest sovětských vojáků, kteří padli při osvobozování města, a navíc je odsud krásný výhled na celé město. Podíváme se ke slovenskému parlamentu, na hrad a projdeme si krásné barokní zahrady. A taky si řekneme tady o těch třech, kteří vypadají jako z anime. Jo, abych nezapomněla, tohle je náš skvělý průvodce Tomáš. Pokud byste například potřebovali moderovat ples nebo společenskou událost, těžko byste hledali lepšího adepta. No a my valíme dolů do města ke katedrále svatého Martina. Na jejíž věži je umístěna replika svatoštěpánské koruny. No a pak už, aby se neřeklo, pár hlavních památek ve městě. Budeme čučet na Čumila, pozdravíme se s členem náci. No a nesmíme zapomenout samozřejmě UFO, odkud je skutečně nádherná vyhlídka na celou Bratislavu. Z vyhlídkové plošiny je vidět až na rafinérii Slovnaft a její hořící komíny, které spalují přebytečné škodlivé plyny. To je pro dnešek všechno. Mějte se krásně a já se budu těšit na viděnou třeba v Bratislavě.